ráno, dobré dopoledne. Se jmenuji Petr a budu pokračovat v takovém seriálu, který máme v těch nedělních kázáních, jak tomu říkáme, na takovou jednu biblickou knihu, která se jmenuje List Efeským. A no, to je biblická kniha, ale de facto je to dopis. Je to starý, velmi starý dopis, 2000 let starý dopis, který napsal jeden člověk, který se jmenoval Pavel. A napsal to křesťanům do jednoho města, které se jmenovalo Efes. Ono je známé i dneska to město, ale tehdy to bylo jedno z největších měst vůbec Římské říše. Bylo hodně multikulturní, bylo tam spoustu národů, spoustu lidí, tak jak to známe dneska v těch velkých třeba západních městech. Tak nějak vypadalo to město Efes. A ten Pavel píše dopis a my ten dopis postupně probíráme a vždycky jako oddíl po oddílu. A ten oddíl, který budeme číst dneska, je napsaný ve 3. kapitole od 14. verše do 21. A já ho přečtu, ono to bude i tady, ale klidně si můžete vytáhnout Bible, jestli třeba nevidíte do dálky. Takže je to Efeským 3. kapitola od 14. verše. Proto klekám na kolena před Otcem, jehož jméno nese veškerá rodina na nebi i na zemi. Kež vás jeho duch podle bohatství jeho slávy posilní ve vašem nitru. Kež Kristus přebývá skrze víru ve vašich srdcích. Kež jste zakořeněni a ukotveni v lásce, abyste spolu se všemi svatými mohli postihnout, jaká je šíře, délka, výška i hloubka, a poznat Kristovu lásku přesahující chápání, abyste byli naplněni do veškeré plnosti Boží. Ten, který v nás působí svou mocí, je schopen učinit nesrovnatelně mnohem více, než cokoliv, oč prosíme, nebo si představujeme. Jemu buď sláva v církvi a v Kristu Ježíši ve všech dobách, na věky věku. Byli jsme v loni s pár lidma v Anglii. A byl tam i Bedřich Smola a jednou večer jsme se šli projít, to bylo také menší město, a byla tam katedrála. A jsme přišli k té katedrále a Bedřich tak předtím stál a říkal, tyjo, tak to je můj největší duchovní zážitek dneska. Jako když viděl tu obrovskou stavbu, která je jako vysoká, široká, která má zdobené samé ty prostě věci ozdobené. Prostě tak jsme jako pod tím stáli a přemýšleli jsme, jak někde v tom 13. století někdo něco takového mohl jako vůbec vytvořit. Jak to je možné? Bylo to obrovské, ještě to už bylo večer, byla zavřená, ale když jsem byl kdysi jindy v Anglii a šel jsem dovnitř do takové podobné katedrály, tak to byl ještě větší zážitek. Najednou jste v tom obrovském prostoru, podobně jak třeba v katolickém kostele, ale ty katedrály tam jsou trošku větší ještě. A teď vás to úplně pohltí, ta šířka, ta výška, ty rozměry a ta výzdoba celá. Bylo to obrovský zážitek. A pak jsem, několik let zpátky to bylo, jsme byli s mojí manželkou zase na dovolené někde jinde, procházeli jsme město, a protože já mám rád ty památky, hrozně rád to obdivuju, různé kostely a tak. A viděl jsem tam jeden kostel, takový hezký kostel, tak jsem k němu šel, že se ho prohlédnu, a byl krásný, vysoký, ozdobený, spravený, a tak jsem se rozhodl, že půjdu dovnitř. A tak jsem šel dovnitř a zjistil jsem, že tam žádný kostel není. Že to je jenom ta jako přední stěna, protože ho prý kdysi vybombardovali nebo co za války a už to nesili dostavit, tak tam nechali jenom tu přední stěnu, to vypadá hezky z té ulice, ale ten kostel tam ve skutečnosti nebyl. A já jsem to použil, tenhle příklad, k jedné myšlence, kterou si myslím, že apoštol Pavel tam vyjadřuje v tom oddílu. Já jsem tu myšlenku nazval jako trojrozměrná víra, 3D víra. Že někdy naše víra je jako ta stěna kostela, která vypadá hezky, ale ve skutečnosti to je jenom fasáda, kterou možná ostatní lidé vidí, se kterou my nějak jako žijeme a myslíme si, že to je to, kdo jsem, ale ve skutečnosti tam chybí nějaká hloubka. Pavel tam používá je tam příklad těch rozměrů, je to takový velice známý verš, který se často používá, ta šířka, výška, hloubka, délka. Je to o tom, jestli naše víra má nějaký třetí rozměr, anebo nemá. A budeme dneska přemýšlet, co to vlastně znamená, že víra může mít nějakou hloubku, že víra může mít nějakou šířku,
že víra může mít nějaký obsah. Ten oddíl, který tady Pavel píše, je vlastně modlitba. A je zajímavé, že je to druhá modlitba v tom dopisu, krátkém. Ta první modlitba byla hned na začátku. A to bylo taky to kázání, které jsem měl já. Já jsem měl vlastně předtím kázání na tu první modlitbu a teď mám kázání na tu druhou modlitbu. A ty dvě modlitby jsou velice podobné, nebo objevují se tam velice podobné témata. A v obou těch modlitbách se objevují témata víra a láska. V té první modlitbě to Pavel tak jako definuje, co to znamená víra, co to znamená láska. A ta první modlitba je taková obecnější, směřuje více k naději do budoucna. A ta druhá modlitba, kterou jsme teďka četli, je podobná, ale přibyl tam jeden důležitý komponent. Protože už tam uběhly nějaké dvě kapitoly, o kterých jsme se bavili, a v těch dvou kapitolách tam Pavel vyjadřuje jednu velmi důležitou myšlenku. O té mluvil German a Brett v těch předchozích nedělích. Pokud jste ty nebyli, poslechněte si to. A teda obdivuju, ani jeden z nich nemá češtinu jako mateřský jazyk. A to, jakým způsobem mluvili v češtině, bylo to velice srozumitelné a hrozně to obdivuju, že toto ti chlapi dokážou a odvážili se, tak si to určitě poslechněte. Protože v obou těch kapitolách Pavel říká myšlenku, že církev je pro všechny. Že církev je pro všechny národy. A bylo to asi aktuální zrovna v tom Efezu, kdy to bylo velké město, kde bylo spoustu národů, spoustu národností, spoustu ras, spoustu subkultur. A najednou v té církvi se ti lidé začali říkat, že možná ta církev není úplně správně, když tam chodí všichni. A více konkrétně si říkali, možná není správně, že do té církve chodí židé i nežidé. Nebo oni tomu říkají pohané. Pohané znamená nežidé. Takže pokud nejsi žid, tak jsi pohan z toho jejich pohledu. A oni si mysleli, že židé jsou trošku jako lepší než ti pohané. A tak to začali rozdělovat. A to je to, co tam Pavel jim píše, že to není možné, že církev je pro všechny. A i v téhle modlitbě se ta myšlenka znova ozývá a píše tam, abyste spolu s ostatními křesťany mohli poznat, jaká je šířka, délka, výška, hloubka, poznat Kristovu lásku. Abyste s ostatními křesťany. A použiju zase ten obraz té katedrály. Naše víra má mít 3 rozměry. A Pavel to tam jako formuluje v té modlitbě. Že je to víra, je to láska a jsou to ostatní křesťané, jsou to ostatní lidé, je to církev. Jsou to 3 rozměry, o kterých Pavel píše. Láska, víra neboli evangelium. Víra je docela široký pojem, musíme specifikovat, co tím myslíme. Víra v Ježíše a církev. Četl jsem nedávno jednu knihu od jednoho amerického autora a on tam hodně píše o církvi, je to kniha o církvi, a všímá si tam jedné věci, která mi přišla zajímavá. A on tam taky použil podobné slova, ne úplně láska, víra a církev, použil jiné slova, ale vlastně stejný obsah. A říká, že pokud naše víra nemá tyto 3 rozměry, tak tam něco velice důležitého chybí. A pak jako tam popisuje, co se stane, když některý z těch rozměrů chybí. A mě zaujalo, co se stane, když tam chybí láska. Když je to víra a církev a není tam láska, tak říká, že se z toho stane fundamentalismus. Takové slovo se často používá. Že když nám vymizí láska, tak se staneme fundamentalisté. To znamená, že ve jménu nějaké vlastní pravdy ničím anebo ponižuju další lidi, kteří chtějí přijít ke Kristu. Vlastně bráním přijít ke Kristu, protože nasadím tak vysoké kritéria, tak vysoké zdi, že ti lidi nejsou schopni přejít a přijmou Krista potom. Měl jsem jednoho kolegu kdysi, který byl křesťan, a byl takový jako křesťan, který si hrozně zakládal na tom, jak je dobrý křesťan. Možná znáte takové lidi. Který vůbec nepil alkohol, který nebral žádné jiné drogy, ani kávu dokonce nepil, který nikdy by nešel do hospody, jeho děti přísně vychovával v takovémto morálním smyslu. A hrozně si na tom zakládal, jak je dobrý křesťan. A ono na tom není špatného, že jako žít morální život, ale to, co podle mě bylo špatně, je, že začal se povyšovat na ty, kteří takhle nežili, jako třeba já. Jo, jsem nežil tak morální život a tak mi pořád jako dával najevo, že jako jo, ty jsi křesťan, určitě jo, ale já jsem lepší křesťan. A pak se takhle začal chovat vůči kolegům, kteří vůbec křesťané nebyli.
a začal jim to tak jako předhazovat, že to je prostě špatně, že pijou alkohol a že takhle se chovají a tam a to. A až tak moc, že všichni, kdo ho znali, tak si najednou dali rovnítko, že být křesťan znamená být jako takový fanatik nebo maniak. Najednou si dali to rovnítko a vlastně tím svým chováním odpuzoval ostatní lidi k tomu, aby vůbec měli zájem o to zjistit, co to znamená být křesťan. A nejhorší bylo, že mu to se tak jako nevadilo, protože pro něho bylo důležité, že má on pravdu, že je věrný té své pravdě přece. A že ti ostatní lidé trpí, tomu nevadilo. To je to takový extrémní příklad, ale každý z nás k tomu trochu tíhnem. Teďka mi říkal jeden kamarád, že byla nějaká konference, která se týkala ukrajinských uprchlíků v Evropě. Bylo tam spoustu pastorů ukrajinských církví. A teď tam někdo prezentoval jako tu nějakou statistiku, kolik milionů Ukrajinců se bude přesídlovat nebo už přesídlilo tady do Evropy a kolik církví ukrajinských je potřeba vybudovat. A teď ti pastoři to poslouchali a teď tak zasažení říkali, no a co pro to můžeme dělat? A ten jeden z těch řečníků říkal, no prostě musíte přestat, musíte se vzdát svých tradic. Musíte se vzdát toho, jak věci děláte a co věci děláte. On to řekl teda ještě přímě, jo? Protože to byli pastoři baptistických církví, tak on tam dokonce řekl, jako, musíte přestat být baptisti. To se mi hrozně líbilo. Musíte přestat být církev bratrská, musíte přestat být apoštolská církev a křesťanské sbory. Protože musíte začít být misionáři. Musíte se vzdát svých tradic, abyste mohli přinést evangelium dalším lidem. Co víc znamená láska, než to, že někomu ukážeme na Ježíše? Že někomu vysvětlíme, co nám Ježíš nabízí? Že někomu pomůžeme pochopit, že Bůh není zlý? Že Bůh není policajt, který nás hledá každou chybu na nás? Ale že naopak, že Bůh je milující a Bůh je přijímající každého. To nebezpečí fundamentalismu je reálné pro všechny. Je reálné pro nás. A začíná tehdy, když nás přestane zajímat druhý člověk ve jménu pravdy, kterou hájíme. Když nakreslíme takovou dělící čáru mezi nás a je. A ty dělící čáry byly vždycky, jedna taková dělící čára je třeba ve Varšavě, je to takový známý obrázek, možná se tam byli někdy, je to taková původní zeď geta židovského, kdy rozdělili lidi, kteří jsou košer a nekošer, ale z toho opačného pohledu. Ti košer byli právě ti, kteří byli za tou zdí. A stejně tak to udělali v té církvi v Efezu pravděpodobně, kdy řekli, že židé jsou ti lepší a ti nežidé jsou ta druhá kategorie křesťanů. A ta Pavlova reakce na to, co se tam dělo, byl takový jako řecký vtip, taková řecká metafora. On začíná tu modlitbu, já to přečtu radši, jak to tady píše. Proto klekám na kolena před Otcem, jehož jméno nese veškerá rodina na nebi i na zemi. Jo, to je taková metafora, kterou může použít jenom někdo, kdo rozumí, kdo umí řecky, protože řecky slovo otec se řekne patera a slovo rodina se řekne patria. A on tím říká, no, každá rodina nese to slovo otec, protože ty slova jsou odvozené od sebe. A on to používá, říká, no, všichni máme jednoho otce. Ať si rodina židovská, nebo nežidovská, nebo česká, nebo ruská, nebo americká, tak máš, je to slovo odvozené od slova otce, takže máš stejného otce. Všichni jsme si před Bohem rovni. A pak se modlí, aby jsme společně, jako různé národnosti, jako různí lidé, pochopili ty tři rozměry křesťanství. Nejen správnou teologii, nejen církev, ale taky lásku, na které to všechno stojí. Před 120 lety vyšel, nebo možná víc trošku, vyšel v Americe takzvaný zákon o segregaci. To byl zákon, který odděloval to černé obyvatelstvo a bílé obyvatelstvo. A vyšel jako z nějaké potřeby, kterou cítili, asi spíš ta bílá část Ameriky, oddělit tyto dvě rasy. A výsledek byl, že měli vlastní školy, byly školy pro bělochy, školy pro černochy. Byly církve pro bělochy, pro černochy. Dokonce ve vězení byly cely pro černochy a cely pro bělochy. Bylo všechno, bylo oddělené. Nesměli uzavírat manželství navzájem. Bylo to nelegální.
A ten argument byl úplně ďábelský. Ten argument, kterým argumentovali ti křesťané v Americe, oni všichni byli křesťané a doteď jsou, hodně z nich jsou křesťané, tak oni říkali, ano, před Bohem jsme si všichni rovni. Ale to neznamená, že musíme být všichni spolu. Že můžeme být odděleni, ale rovní. A ten argument byl alibistický, on vypadal biblicky, ale ve skutečnosti byl ďábelský. Protože v realitě znemožnil černochům účastnit se na veřejném životě. A stejný argument využil potom v 30. letech, to je o několik desetiletí později, Hitler. Velmi podobný argument použil pro separaci Židů, kdy říkal, no musíme držet rasově čistý národ a potom taky rasově čistou církev. Teď tu životopis Dietricha Bonhoeffera, což byl kazatel, který v Německu působil v 30. letech a on jako jeden z prvních si uvědomil, jak je to ďábelský argument, kam to všechno vede. On jako jeden z prvních, když mu bylo asi 26 tehdy, byl velmi mladý, tak začal být na poplach, když v té církvi luterské řekli, že židovští kazatelé nesmí být ordinováni, že židé nesmí chodit do těch církví. A tak napsal takovou disertační práci ve škole s názvem Co je to církev? A řekl tam velice radikální věc. Řekl tam, že církev, kde nejsou židé, není církev. Církev, kde úmyslně někoho vynecháme, tak to není církev. Přestává to být církví. A bylo to velice radikální a spoustu lidí s tím nesouhlasilo. Stejně tak radikální, když to psal Pavel do toho Efezu. Církev, kde nejsou ostatní národy, není církev. Kde nejsou ostatní lidé, to není církev. Církev, kde děláme dělící čáru, není církev. Někdy radikálně zní, když řekneme, že chceme být církev, která je jak pro křesťany, tak pro nekřesťany. No vždyť církev z definice lidí, komunita lidí, kteří jsou křesťané, ne? My nesouhlasíme s tím. A Bonhoeffer by asi taky nesouhlasil. A apoštol Pavel taky ne. A Ježíš by určitě nesouhlasil. Protože církev je z definice komunita, která pomáhá nekřesťanům poznat to, co udělal pro ně Ježíš. To znamená, že z definice církev místo, kde jsou i křesťané, je nekřesťané. A je to velmi nebezpečné rozdělovat lidi na my a oni. My, co jsme ti lepší, a oni, co jsou ti horší. Nebo co ještě nepoznali to, co my. A ještě pořád nejsou jako my. Ježíš byl často kritizovaný za to, že tráví čas s lidmi, se kterými se slušný člověk přece nesetkává. On se setkával s prostitutkama, s celníkama, což byli kolaboranti s tou římskou říší, která okupovala ten Palestinu. Takže celníci vlastně okrádali své vlastní spoluobčany. Takže s nima se přece jako nebudem bavit a kamarádit. A Ježíš chodil k ním na návštěvu, Ježíš chodil na jejich oslavy, Ježíš se s nima přátelil. A to bylo velice radikální, protože existovala jasná tlustá čára mezi lidma, kteří jsou slušní a kteří nejsou slušní. Nedávno jsem jel autobusem tady MHDčkem a máme zastávku přímo před naším domem, tak jsem tam jako nastupoval a přišel jsem na tu zastávku a seděla tam taková jedna holka, jakoby, taková jako jedna známa, nevím, jak to říct, taková dívka neslušných mravů celkem, jako, a tak jako celkem lidi tak jako znají tam, kde bydlím, a tak tam seděla a ty najednou mě oslovila. A teď jsem si říkal, tyjo, jako mám se s ní bavit nebo nemám? A teď se říká, tyjo, mě všichni vidí z toho baráku, jak se s ní bavím. Manželka mě vidí, jak se s ní bavím, tak co se s ní jako domlouvám, že? Nebo jak to jako vypadá? A tak jsem se s ní začal bavit. A tak jsme se o počasí nějak bavili, nebo nějak také blbosti. A teď jsem viděl, jak najednou jako je ráda, že se s ní jako bavím, protože jsem dal najevo, že jako mě to nevadí, nebo že je stejně hodnotná jako já, nebo jak to říct. To, že se s někým bavíš, to, že někomu nabídneš nějaké přátelství, neznamená, že schvaluješ to, co dělá. Neznamená, že se připojuješ k tomu, co on dělá. To, že Ježíš se bavil s těma lidma, neznamená, že on měl podíl na tom, co ti lidé dělali. To znamená, že ukazoval, že i ti lidé mají stejnou hodnotu jako my ostatní před Pánem Bohem. Dělali jsme kdysi manželské večery a řešili jsme s Jarkem Kotrlou, co měl to na starosti, jestli se můžou účastnit manželských večerů nezadané páry. Když to jsou jako manželské večery, že jo, tak přece jako tím vyjadřujeme, jak rozumíme manželství. A tak jsme řešili, jestli jako je tam můžeme pozvat nebo nemůžeme pozvat.
A pak jsme si řekli, no a když jako pozvem nezadané páry, které spolu žijou, tak znamená to, že legitimizujeme jako toto, nebo to znamená, že jenom jako chceme pomáhat lidem, kteří si chcou nechat pomoct. Tak jsme si rozhodli, že to otevřeme taky pro lidi, kteří ty věci vnímají jinak než my. A z těch manželských kurzů jasně vyplývá, jak rozumíme tomu, co je to manželství. A pak je to na těch lidech, co si z toho odnesou a co si z toho neodnesou. Ale řekli jsme si, že nemáme zapotřebí dělat nějakou tlustou červenou čáru, tak tady jsme my ti lepší, co jsme to pochopili, jak to je, a tady jsou ti, co to nepochopili. Nebo nedávno jsme řešili takový evergreen v církvi. Jestli může člověk, který není křesťan, hrát v křesťanské kapele takhle, třeba jako v neděli. Proč by nemohl hrát na kytaru nebo zpívat jako někdo, kdo není křesťan, křesťanské písně? Jakože to Boha uráží? Nebo koho to vlastně uráží? Jako takhle, koho to uráží? Jako pokud to uráží Boha, tak on si to s ním vyřídí. Jako to nepotřebuje nás, aby my jsme si vyřizovali jako jeho účty s lidma. My nejsme ti, co mají ty lidi soudit. On to často uráží možná spíš nás. Proč by nemohl člověk, který není křesťan, zpívat křesťanské písně? Poznat to, co znamenají všechny ty rozměry Ježíšovy lásky, není snadné a není to ani intuitivní. Hlavně pro nás, co jsme vyrostli v těch křesťanských tradicích a zdědili jsme určité způsoby, jak se věci dělají. A jak se věci mají dělat. A nás to někdy uráží, když to někdo dělá jinak. A myslíme si, že jsme odpadli od nějakého pravověří. A tak je velké nebezpečí, že nakreslíme někde dělící čáru a tak znemožníme dalším lidem přijmout Ježíše nebo poznat Ježíše, co Ježíš pro ně udělal. A ty dělící čáry nejsou problémem jenom vůči lidem, kteří nejsou křesťané. Je to čím dál větší problém vůči lidem, kteří jsou křesťané, ale my je nepokládáme za úplně správné křesťany. A to byl zřejmě problém i v tom Efezu. Poslouchal jsem nedávno podcast jednoho kazatel církve bratrské, v nějakém podcastu ho pozvali, a on tam říkal, že většina církví, jako zborů církve bratrské nejsou správní křesťané, protože nevyznávají takzvaný pětibodový kalvinismus. Víte, co to je? Možná spoustu z vás neví, co to je, tak víte, nejste správní křesťané, protože ani nevíte, co to je třeba. Je to jediný správný přístup k tomu, jak být jako správně reformovaný, tak to tam jako nazýval. A tím pádem jako nakreslené jako dělící čáru, tak tady jsme my, co jsme to jako pochopili správně, a tady jsou oni ti horší. A problém není v tom, že takhle to má, že tomu věří takhle. V tom vůbec není problém. Problém je, že se dívá zhora na ty, kdo to tak nemá. Kdo věří jinak. Ta dělící čára totiž vzniká tam, kde těmi druhými pohrdáme. Ta dělící čára vzniká tam, kde pohrdáme druhými lidmi. Hodně často se bavíme s Olehem, což je vedoucí ukrajinské církve, ukrajinského majáku. A velmi často jako dojdeme na tenhle ten bod, na tuhle tu myšlenku, kde navzájem Češi a Ukrajinci sebou pohrdáme. Kde navzájem mezi sebou se jako tak vyhraňujeme v něčem. A neustále to cítíme, že se to objevuje. U nás Čechů je to ten postoj, no my jsme ta západní Evropa, že jo? Nebo aspoň střední. Určitě nejsme západní Evropa, a střední Evropa, to jsme si vymysleli. My jsme východní Evropa v podstatě, jo? Pro všechny. My jsme si jenom to vymysleli, aby jsme se nemuseli nazývat východní Evropa, tak jsme si tak vymysleli, že jsme střední Evropa, přece, že jsme ti lepší. Vůči tomu východu a tomu Balkánu a těm zaostalejším státům. A pak to jako přenášíme i do křesťanství a do toho, jak děláme církev, že my to víme, my jsme dál přece. My jsme dál v tom vývoji. A tak se někdy díváme zhora na ty, co tak daleko nejsou v těch našich očích. Ale pokaždé, když v srdci někým takto pohrdneme, tak děláme dělící čáru. Tak vytváříme nějaké oddělení. My jsme ti a oni jsou takoví. A mezi Ukrajinci je to zase jiný problém. Tam je zase velmi často cítí takovéto pohrdání tou dekadencí té západní kultury. A mají pravdu v mnohem, že jde tam cítit takovou nedůvěru, že přece my jsme už opustili ty správné hodnoty křesťanské a pijeme to pivo a chodíme do té hospody a nechodíme třikrát týdně do církve. A v něčem mají pravdu. V něčem, ale dělají to samé, co my.
zase jako my jsme ti lepší křesťané, my jsme ti, co to drží, a oni jsou ti, co to už nedrží. Pokaždé, když i v srdci pohrdneš někým, kdo to dělá jinak, a myslíš si, že ty jsi ten lepší, tak vytváříš dělící čáru. A je to přirozené ty dělící čáry vytvářet, protože máme přirozený instinkt chránit se před cizími vlivy. Milovat lidi a brát je stejně hodnotné před Bohem neznamená, že zradíme vlastní přesvědčení. Já třeba nemám charismatickou teologii takzvanou. Jo? Já takhle jako nevěřím, já nevykládám sny a nečekám na proroctví, ani se nemodlím v jazycích, to jsou takové charismatické projevy. Ale mám spoustu přátel, kteří jako takhle věří a věří, že to je něco, jak nám Pán Bůh mluví. A spolupracuju se spoustu pastory a církvemi, které jsou charismatické a letniční. Já to takhle nemám, ale nebráním jim a nevysmívám se jim. A když jo, tak to pak lituju a pak musím se to vyznat, protože to je hřích, to je špatně. Nepokládám za hřích dát si občas alkohol, ale budu respektovat ty, kteří to tak nemají. A budu respektovat ty, kteří to mají jinak. A budu se snažit, aby když jsou s náma v církvi, tak aby necítili tlak, že zrazují své přesvědčení. K tomu, abych miloval ostatní lidi, nemusím ztratit své přesvědčení a svoji víru. Naopak, já přicházím na takový zákon, že moje víra roste tak rychle, jak rychle roste láska k druhým lidem. Že ten jeden rozměr ovlivňuje ten druhý. A když roste moje láska, tak roste zároveň moje víra. Pavel se v tom oddílu modlí za lásku, za víru a za církev, která tvoří ty tři rozměry té naší víry, která tvoří tu hloubku toho, kdo jsme jako křesťané. A žádný rozměr nesmí chybět. Zvlášť velký důraz tam Pavel dává na ten rozměr lásky, ze které všechno vychází. A když vynecháme lásku, tak začneme ve vlastním nebo ve jménu vlastní pravdy stavět zdi a znemožníme lidem přijít ke Kristu. Začneme lidi dělit a kategorizovat a začneme vytvářet křesťany první a druhé kategorie, začneme vytvářet zdi mezi těmi, kdo jsou křesťany a kdo nejsou křesťany. Několik otázek na zamyšlení. Kdy je pro tebe těžké přijmout, že církev je pro křesťany i nekřesťany? Zajména my, co jsme vyrostli v křesťanských tradicích, tak to není úplně lehké někdy. Kdy je to pro tebe těžké přijmout, že církev je pro křesťany i nekřesťany? Kým pohrdáš a proč? Proč někým pohrdáš? A co bys měl změnit ke vztahu těmto lidem? A je tu někdo, komu bys měl prakticky projevit lásku, koho bys měl nějak jako přijmout do života, ukázat mu, že je stejně hodnotný jako ty? Jsou tři otázky a budu se teďka modlit chviličku. Pane Bože, děkujem za to, že i teď třeba před Velikonocem a o Velikonocích si budem připomínat to, že ty jsi přišel na tuto zem. A přišel jsi na tuto zem, aby si nás ukázal, jak moc nás máš rád. Aby nám ukázal, že Bůh je milující a přijímající otec. A že bez ohledu na to, co máme za sebou a co v životě jsme udělali a v čem teďka jsme, takže ty nás přijímáš. Bez ohledu, co si myslí ostatní lidé, tak ty nás miluješ a ty nás přijímáš. Tak tě prosím, aby i my jako církev, jako maják, jako každý z nás, co tady sedí, jsme dokázali přijímat ostatní lidi. Aby jsme nekategorizovali lidi, aby jsme se nepovyšovali nad ostatníma lidma jenom protože jsou jiní, nebo že jinak věří, nebo že jinak přemýšlí o věcech, nebo že mají některé jiné věci, nebo že mají za sebou nějaké věci v životě. Tak tě prosím o to, aby jsme dokázali růst té lásce, kterou ty z nám projevil tím, že jsi za nás zemřel. Amen. Tak prosím kapelu o jednu píseň.